Podíváme se na 10 celebrit, které přišly o všechno. Ahoj, vítejte u nového videa. Zdá se, že celebrity mají všechno na dosah. Od slávy a talentu až po bohatství. Přesně ale co tak. Když za tímto zářivým světem číhají temné stíny? Skandály, finanční potíže. Ten Will Smith. Take my wife's name out your fucking mouth. Potíže, kontroverze. To vše může vyústit v jejich pád. Nezmeškejte šokující osudy hvězd, které si vybudovali impérium, jen aby ho ztratili. Sledujte až do konce, když odhalíme pravou tvář světa slávy. Číslo 10. Kanye West. Oh, ne. Kanye West a názory na Twitteru. Postava, kterou není potřeba představovat. Na začátku roku 2000 se Kanye poprvé proslavil jako producent v Rockefeller Records, kde spolupracoval s velkými jmény jako Jay-Z, Alicia Keys a Ludacris. Co to je za AI hlas, ale? Kde je ten původní narrator? Ten se mi zamlouval výrazně více. Ale poprvé zazářil, až když se vydal na svou solovou kariéru jako rapper. Jeho debutové album The College Dropout z roku 2004 bylo přijato jak kritiky, tak veřejností. Netrvalo dlouho a založil vlastní nahrávací společnost Good Music. Rychle se... To je prostě nejkreativnější jméno pro record label. Prostě vem si, ty vole, jdu založit nahrávací společnost, jak to pojmenuju. Nápady? Někdo nápady? Aha, k hovnu. Aha, ne, to není ono. Pojmenujeme to Dobrá hudba. Ty... Zapiš to. Jedním z nejvlivnějších a nejlépe hodnocených umělců své generace. Nebál se experimentovat... Tenhle klip taky. You're such a fucking home. ...s různými hudebními styly a žánry. Kromě svého hudebního talentu se Kanye pustil i do modního průmyslu a založil značky Yeezy a Donda. S 24 cenami Grammy a prodejem přes 160 milionů desek po celém světě, to vypadalo, že nemůže Kanye udělat nic špatně. Avšak vše začalo v roce 2020. Jeho kontroverzní politické názory, zejména podpora Donalda Trumpa, začal... To lidi ještě tehdy nevěděli, že to bude jeden z těch lepších politických názorů. ...dali vyvolávat odpor. K tomu přidejte jeho chování na sociálních sítích, neúspěšnou prezidentskou kampaň a jeho jméno začalo upadat. Jeho osobní život také utrpěl, když bojoval s psychickými problémy, včetně bipolární poruchy a následně i rozvod s Kim Kardashian West. Ten rozvod s Kim Kardashian je asi možná i ta lepší věc, co se mu mohla stát. Veřejný konflikt s Adidasem kvůli antisemickým komentářům stál Kanyeho partnerství, a tedy i tenisky Yeezy. Také s ním ukončili spolupráci značky Gap, CAA a Balenciaga. Jeho kdysi A on prostě, on měl reálně všechno a řekl si, že si to domrá jenom tím, že prostě svoje názory, o kterých pravděpodobně věděl, že jsou prostě sračky, nebo že s tím většina nebude souhlasit, tak prostě i tak je pustil do světa. I po tom, co viděl, jakou bídu za to schytává, tak je, on hlavně nepřestal, on je pořád pouštěl do světa, tak dlouho, dokud ho z toho Twitteru prostě nezabanovali, to je neuvěřitelné. Hromné bohatství kleslo z 33 miliard korun na 9 miliard korun. Když v roce 2022 vyšel Donda 2, fanoušci i kritici ho kritizovali za špatnou produkci, opakující se texty a nedostatek originality. Číslo 9. Já jsem tu Donda 2 moc neposlouchal. Já jsem z toho respektive slyšel pár songů, takže to nemůžu asi moc úplně ohodnotit. Britney Spears. Pamatujete si na tuto popovou senzaci z konce 90. let a začátku tisíciletí? Byla korunována na královnu popu, a to z dobrého důvodu. V roce 1999 vyšla její písnička Baby One More Time a stala se tak hitem. Prodala 10 milionů kopií, a to jen v USA. Hrála i ve filmu jménem Crossroads a byla... No, Britney Spears, až tohle bych řekl. Já teda nevím, kde na tom listu dál, ale tam je ten osud jako ještě víc matoucí a divnej. A ten příběh je hrozně, ty vole, takej znepokojující. Já to znám hlavně i z těch Tadeáš videí, kde o tom furt mluví, a to je jako fakt, to je bizár. Byla porotou v americkém X-Factoru. S prodejem To je jako bys vzal život Shopaholic Adele
a hodil ho na někoho, kdo je reálně chytrej. 100 milionů desek a řadou cen, včetně Grammy, si žila svůj sen. Ale sláva není vše. Po rozchodu s Kevinem Federlinem a ztrátě opatrovnictví nad dětmi si Britney prošla těžkými časy. V roce 2008 se její život zkomplikoval, když jí byla uložena poručenská zpráva, což v podstatě znamenalo, že její otec a právník kontrolovali její finance, kariéru a osobní život. Mělo to být dočasné, ale nebylo tomu tak. Britney ale stále zpívala a dále bojovala za kontrolu nad svým vlastním životem. V roce 2021 Britney u soudu sdělila své přání vdát se a mít další děti, ale poručenská zpráva jí v tom bránila. Mě prostě nebere hlava, jak je vůbec možný, že tohle se jako může legálně stát, že legálně může být nějaká poručenská zpráva, co jako na ten, to, že má vliv na nějaký biznisový život, to ještě jako jsem schopný pochopit, protože to je něco, co dost často jako sám dobrovolně podepíšeš. I přesto, že to může být nevědomky, že jako si pořádně tu smlouvu nepřečteš, tak je to pořád něco, co podepíšeš, ale aby měl někdo vliv i na tvoj jako milostný život, to jako sorry, to bys, to jako ať podepíšeš sebe víc věcí, na to by jako nikdo nikdy neměl mít vliv. Přišel dokument s názvem Framing Britney Spears, který lidi šokoval. Hnutí Free Britney nabralo na obrátkách s podporou fanoušků a celebrit. Nakonec v listopadu 2021 soud po 13 letech poručenskou zprávu ukončil a Britney dostala zpět svůj život. Její příběh je jako horská dráha. No, až na to, že otázka je, zda ho doopravdy dostala zpět. Ale je to připomínka toho, že sláva není vše. Číslo 8. Marilyn Manson. No, pořád jako ten Instagram je takovej trochu matoucí a lidi pořád z toho jsou hodně zmatení, takže to nevím, jestli tam ten happy ending je až tak moc happy, ale... Marilyn Manson, skutečným jménem Brian Hugh Warner, je jedním z nejkontroverznějších rockových ikon všech dob. V 90. letech se stal noční hrůzou mnoha rodičů, když jeho hudební kariéra dosáhla vrcholu díky albům, jako je Antichrist Superstar. Manson nikdy neváhal překračovat hranice a byl známý svými šokujícími výstupy na pódiu, provokativními texty a kontroverzním působením. Manson byl často terčem kritiky a několikrát čelil právním problémům kvůli svým kontroverzním akcím. Ale skutečné problémy začaly až v roce 2020. Potřebuje Ježíše. Chad, vy potřebujete Ježíše. Jedna. Kdy byl obviněn z emocionálního a fyzického zneužívání několika žen, včetně herečky Evan Rachel Wood. Tyto obvinění vedly k tomu, že byl vyhozen z televizních pořadů, byly přerušeny veškeré jeho hudební smlouvy a byl vyšetřován policií. Marilyn Manson popřel. Tyhle nejhorší je, že oni jako... Teďka neřešíme, jestli to pravda nebo ne, ale že k tomuhle to stačí prostě, aby tě někdo osočil a reálně prostě končí ti spolupráce, dostáváš cancel, i přesto, že to nemusí být pravda. Jo, stačí, aby tě někdo jako vážně osočil, nemusí k tomu mít ani bůh ví jaký důkazy a prostě všechno končí. A i kdyby se po nějaké době ukázalo, že ty jsi byl ten, kdo byl na té správné straně a neudělal si nic špatného, tak už stejně si přišel o ty spolupráce, přišel si o nějaký ty fanoušky a je to prostě... V tomhle je to hrozně na hovno, jak ta cancel culture všeobecně funguje. No, přesně, to stejný byl Johnny Depp taky, že jo. Na obvinění, ale jeho reputace byla nenávratně. To je jak Sergej. Přesně, já bych se tady, vole, já bych se tady vůbec nenechal mrt nějakým kupěnkou. Mě poškozena. Moji právníci to budou vyšetřovat. Wesley Snipes je uznávaný Sergej. Americký herec, který si v 90. letech vybudoval jméno. Dokonce získal cenu Volpi Cup za nejlepšího herce na filmovém festivalu v Benátkách za svůj výkon ve filmu Láska na jednu noc. Jeho kariéra se však ocitla v problémech, když se zapletl do právních problémů s finančním úřadem. Ten ho obvinil, že neodevzdal daňová přiznání. Moje nejhorší noční můra. A neplatil daně z obrovských 800 milionů korun vydělaných v rozmezí 5 let. Kromě toho byl obviněn z podání falešných formulářů na vrácení. To je check cloud. Chat, tu není checky, ok? Daní. Snipes v pokusu o svou obhajobu zkoušel různé strategie. I takovou, že je původem z vesmíru a tudíž se na něj občanská daň nevztahuje. Co? V roce 2008... Kámo, tak ty vole, to zní jako geniální plán. Proč se nezaplatil daně?
No víte, já jsem z vesmíru, já daně platit nemusím. A ok, v pořádku, tak to dál vydělávejte. Byl odsouzen za daňové úniky. Dostal 3 let... No prostě jak se ti podaří neodvíct daně z 800 megadolarů? Tý trest od něj... Ty vole, ještě chápu, že jsi třeba novby, který je prostě všelijaký a nezaplatíš daně za 1 000 000 korun, jako... Dobře no, nějak jako, ok, dá se to asi pochopit, ale ty vole, to, že to prostě nezaplatíš z 800 mega, to je úlet, ty vole. Nětí svobody a pokutu 100 milionů korun. V roce 2010 tak přišel o vše. Po propuštění se Snipes vrátil ke své herecké kariéře. Zahrál si ve filmu Postradatelní 3, což znamenalo jeho návrat k akčním filmům. Jeho příběh ukazuje, jak může být sláva náročná a komplikovaná. Ale také, jak se člověk může odrazit, když je na dně. Za tohle bych neřekl, že může sláva, ale kvůli tomu, že reálně udělal totálně dementní rozhodnutí. Nebo že měl hodně špatnou účetní, to je taky možný. Číslo 6. Michael Jackson. Pojďme se ponořit do života Michaela Jacksona, hudebníka, který v 80. letech ohromil svět. Začal jako mladý talent v Jackson 5, kde vytvořil 4 hity v řadě. Ale Michael teprve začínal. V roce 1982 vyšlo album Thriller. Stále se jedná o nejprodávanější album všech dob z více než 70 miliony prodaných kopií. Nejedná se však jen o hudbu, co nám Michael přinesl. Ukázal nám také ikonické taneční kroky, jako je Moonwalk a Robot. Jeho genialita mu vynesla 13 cen Grammy a dvojnásobné uvedení do síně slávy rock'n'rollu. Později se vše obrátilo na ruby. Byly zde kontroverze, skandály a obvinění z týrání. Nikdy nebyl odsouzen, ale určitě to poškodilo jeho image. A nesmíme zapomenout na divoké spekulace o jeho měnícím se vzhledu a zdraví. Stal se samotářem, utratil miliony za svůj ranč, místo plného exotických zvířat a zábavních atrakcí. Nahromadil dluh v hodnotě 9 miliard korun. Exotických zvířat a atrakcí, to zní jak Pablo Escobar. Kvůli svému extravagantnímu životnímu stylu a právním výdajům. Žaloby se hromadily a jeho nová alba a turné nepřinášely dostatek peněz. Jeho zdraví také utrpělo kvůli závislosti na prášcích na předpis. V roce 2009 plánoval velký návrat s řadou koncertů nazvaných To je ono. Ale v srdcerivném zvratu toho roku zemřel na předávkování léky. Tyhle dokážeš si představit, kdyby Michael Jackson měl nějakou tour, třeba teďka, že by se prostě vrátil z mrtvých. Ty vole, to by byla pravděpodobně největší tour světa. On je pravděpodobně, ty vole, definitivně. Opět. Mike Tyson. Tento ikonický boxer koncem 80. let upoutal pozornost celého světa. Ve svých pouhých 20 letech se stal nejmladším šampionem těžké váhy v historii. Byl bezesporu jedním z nejvíce obávaných boxerů v ringu. Ale život občas hodí člověku klacky pod nohy a cesta Mikea Tysona nebyla výjimkou. Jeho svět se otočil vzhůru nohama, když v 90. letech James Buster Douglas šokujícím způsobem převzal jeho tituly. Ale to byl teprve začátek. V roce 1992 byl Tyson odsouzen za napadení a strávil 3 roky za mřížemi. Po propuštění dokázal některé své tituly znovu získat, jenom aby je znovu ztratil proti Evanderu Holyfieldovi. Jo, u těch boxérů a minimálně fighterů je to tak hrozně jako náročný, že ty máš jako nějakej... Ten, jako reálně to je věc, u kterého tvůj skill se dost často bych řekl odvíjí věkem, že prostě máš věk, ve kterým eventuálně píkneš a od té doby, čím jsi starší, tak už prostě budeš jenom horší a horší, že už jako to tvé tělo to nezvládá tolik a už nebudeš jednou tam, kde jsi byl, když ti třeba bylo 25. Ledně dostal tvrdý úder od Lennoxe Lewise a v roce 2005, po dalších 2 prohrách, se rozhodl definitivně pověsit rukavice na hřebík. Ale to není konec Tysonova příběhu. Během svého vrcholu vydělal úžasných 6 miliard korun, ale úžasných 6 miliard korun. Jeho záliba v luxusním životním stylu, hazardu a následně i právní problémy brzy vedly k poklesu jeho majetku. V roce 2003 Tyson klesl na dno, když byl nucen vyhlásit bankrot s dluhem v milionech korun vůči finančnímu úřadu. Jeho osobní život byl také plný zápasů. Bojoval s depresí, závislostí.
To je prostě věc, která jako fascinující, že prostě zvládneš projevat 6 miliard korun, to je prostě neuvěřitelný, ale zároveň ono, čím víc vyděláváš, tak tomu přichází, že jo, i inflace životního stylu a hrozně rychle si na ten příjem navykneš a je o dost jednodušší ty peníze utrácet, než si jako vůbec dokážeš představit, když ty peníze nevyděláváš, že jo. Takže ono v tomhle stačí, aby v tom člověk nebyl tolik jako znalej, nebyl tolik zkušený s těma penězma, nebyl na to nějak zvyklej, nebo udělal pár špatných rozhodnutí v životě a fakt jako lusknutím prstů to může být pryč. Postí. Nechtěl žít a těžce snášel ztrátu své dcery Exodus v důsledku srdcervoucí nehody v roce 2009. V posledních letech se snaží nechat minulost za sebou a znovu se postavit na nohy. Hrál ve filmech, účastnil se televizních pořadů a navštěvuje podcasty, kde sdílí svůj příběh. Jo, kámo, Mike Tyson má teďka fakt jako úžasnou, bych řekl, reputaci a image, že fakt jako, on je hrozně wholesome ve všech podcastech, to je prostě strašně wholesome týpek. Číslo 4. Antoine Walker. Zde máme příběh o talentu, slávě, bohatství a ponaučení. Mluvíme o Antoine Walkerovi, profesionální basketbalové hvězdě, jehož jméno kdysi zářilo v NBA. Jeho kariéra trvala od roku 1996 do roku 2008, během níž hrál za některé z nejprestižnějších týmů v lize. Měl na svém kontě 3 tituly NBA All-Star. Během své kariéry vydělal úžasné 2 miliardy korun a to ne... Proč je tam pořád to úžasné? Úžasné 2 miliardy! Kámo, já takhle budu děkovat za donaty. Raduško, děkuju za úžasných 250 korun, Davide za úžasných 20 korun a Cinciláku za úžasných 50 korun českých. Jste úžasní lidi. Stay awesome, frajeři. Nehledě na příjmy z reklam. Ale příběh Walkera nabírá nešťastné obrátky. Navzdory jeho vysokým příjmům byl známý svým extravagantním životním stylem, luxusními auty, zářivými šperky a rozsáhlými domy. Přidejme k tomu jeho velkorysost vůči přátelům a rodině a peníze začaly ubývat. Věci se zhoršily, když se zapletl do hazardu a riskantních investic do Gamble, klasický. Klasický gamble prostě. Já to říkám pořád, to je jako nejjednodušší věc, do které můžeš spadnout. Já bych řekl, že to je fakt mnohonásobně návykovější než třeba cigarety a alkohol dohromady. Nemovitostí. Když přišla recese, tyto podniky zkrachovaly. Dlužil bankám přibližně 450 milionů korun. Do roku 2010 se Walker ocitl v takové finanční krizi, že neměl na vybranou a musel podat žádost o bankrot. Ale Walker to nevzdal a proměnil tuto zkušenost v příležitost pomáhat ostatním hráčům jako finanční poradce a inspirovat je, aby dělali moudré finanční rozhodnutí. To je doslova datel, kdyby měl nějaký happy ending. A místo kleše, tak reálně se snažil lidem pomoct. Číslo 3. Ellen DeGeneresová. Pravděpodobně jste již slyšeli její jméno, nebo se i zasmáli. Kámo, ta Ellen, to prostě... To fakt jenom... Já, hele, takhle já nevím. Já jsem slyšel nějaký ty skandály o tom, že se nějak špatně chovala k zaměstnancům. A fakt ono, já i ty rozhovory u té Ellen fakt jako nesnáším. To jsou prostě tak... Fakt jako můžeš mít nějaký hosty, kteří jsou všude úplně skvělí, ale u té Ellen se to nedá poslouchat, protože furt jim třeba nějak skáče do řeči nebo má nějaký debilní poznámky, to je prostě fakt... Ale jednomu z jejich vtipů. Ellen DeGeneresová, charismatická americká komička a televizní moderátorka, působí na veřejnosti více než 4 desetiletí. Již v 80. letech byla Ellen jen další komičkou, která chtěla prorazit. Avšak již v roce 1986 je hostem večerní televizní talk show. Dále v roce 1994 měla dokonce svůj vlastní sitcom jménem Ellen. Později v časopise prozradila, že je lesba. Zatímco někteří obdivovali její odvahu, jiní to nepřijali dobře a proto byla její show po 5. sérii zrušena. Avšak Ellen není ten typ... No jistě klasicky oznámit v tuhle dobu, že nejsi hetero, tak instantně cancel. Co by se vzdával. V roce 2003 přišla s vlastní show, která se stala okamžitým hitem. Její poutavé rozhovory a zábavné scénky si oblíbilo nespočet lidí. Ale není to jen její talk show. Moderovala hlavní filmové ceny, namluvila postavu Dory v Hledá se Nemo a dokonce získala prezidentskou medaili...
tady tenhle ten meme template je absolutně legendární, kde pak je ve Photoshopu Obama, co dává Obamovi medaily. To je jeden z nejlepších templateů na planetě. Svobody. Ale v roce 2020 se vše zvrhlo. Zaměstnanci její show si na ní a na producenty stěžovali kvůli toxickému pracovnímu prostředí plnému obtěžování, rasismu a špatnému zacházení. Jo, what the fuck, Ellen? Po následném vyšetření byli tři hlavní producenti propuštěni. Ellen se musela omluvit a přiznala, že nebyla plně informována o tom, co se děje v zákulisí. To jí však poničilo prestiž a rozhodla se tak ukončit svou talk show. Nyní tu... Fakt, to ani nevím, že ukončila talk show. Čet, já jsem to nepauznul tady v tomhle momentu záměrně, ok, já se chci podívat. Fakt ukončila? Je ukončila. Nebo takhle, já nevím, jestli tohle je ta talk show, ale jinak show má pořád. Počkat, 2016, to jsou reuploady. Oh, ok, tak možná i přece jenom ukončila, že to vypadá, že jsou všechno reuploady. No a tak nic. Tu máme tuto fotku. Poznáte, co je to za herečku. A nevíte náhodou, jak to, že skončila na ulici? Dejte nám vědět v komentářích. No. Číslo 2. Co to je za bejt? To je týpka z náhledovky? Oni neřeknou, proč tak skončila? Takový bejt. MC Hammer. Určitě jste již slyšeli písničku You Can't Touch This, která je právě od MC Hammera. Tento chlapík byl senzací v 80. a 90. letech. Neustále nosil své ikonické kalhoty Hammer a předváděl nezapomenutelné taneční pohyby. Hammer nebyl jen o stylu, měl skutečný talent. Ve skutečnosti byl prvním rapperem, který získal diamantové album s názvem Please Hammer, Don't Hurt M, kterých prodal přes 10... Kamo, diamantové album zní v češtině tak hrozně goofy. 10 milionů. Na vrcholu své slávy si přišel na zhruba 700 milionů korun ročně a žil si naprosto královsky. Kupoval vily, auta a šperky. Prostě všechno. Kromě nákladného životního stylu byl také bystrým podnikatelem. Investoval do hudebního vydavatelství, kreslených seriálů a dokonce i do dostihového koně. Byl velkorysý, přispíval na charitu a podporoval své blízké. Dokonce se stal kazatelem a moderoval křesťanský program. Okay, ale v polovině 90. let šlo vše ke dnu. Jeho popularita upadala, kritici ho obvinili za to, že se zaprodal a hudební scéna... To je věc, za kterou tě dneska moc lidi nekencelne za to, že se zaprodáš, protože to už je tak normální věc. ...se od jeho pop-rapového stylu začala odvracet. K jeho problémům přibyly ještě žaloby za použití hudebních vzorků bez povolení. Jeho finanční situace utrpěla obrovskou ránu a do roku 94 čelil bankrotu s dluhem přes 290 milionů korun. Musel prodat svůj majetek, propustit zaměstnance a dokonce ukončit vztahy s některými přáteli a rodinou. Ale Hammer nebyl ten typ, co by se vzdával. Dál tvořil hudbu, spolupracoval s dalšími umělci jako... Jako musí být hrozně demotivující, když fakt seš jako v tom píku a přijdeš úplně o všechno. Ne, že třeba upadneš jako o polovinu, jako že ti prostě trochu jako dropne ten zájem a ten obsah, ale že fakt jako spadneš o 100% a začínáš prakticky od nuly, to musí být jako dost těžký. Jako Tupac a Psy. Diverzifikoval se i do dalšího podnikání. Dělal porotce v hudební televizní soutěži a dokonce produkoval svou vlastní reality show Hammer Time. Navzdory svým potížím si udržel svou víru a pokračoval ve své duchovní službě. Číslo 1. Stephen Baldwin. Ok, to je docela good ending. Tohle není už tolik good ending. Víte si, že se narodíte do rodiny Baldwinů plné talentu. Alec, William a Daniel Baldwin jsou již slavná jména Hollywoodu. Co tedy dělá Baldwin Steven? No... Jo, počká, to je Baldwin Steven, ne Alec, ok. Razí si vlastní cestu již od poloviny 90. let. Ale pak, s nástupem nového milénia, se začaly věci komplikovat. Stevenova kariéra se začala ubírat směrem k nízkorozpočtovým filmům, které nikdy nezaznamenaly velký úspěch. A pak přišly reality show jako Jsem celebrita, dostan mě odsud a další. Přidejte k tomu některé kontroverzní názory na politiku, a Steven se postupně stáhl ze záře reflektorů. Mimo obrazovku to vypadalo podobně. Finanční problémy? Ano.
Právní problémy? Ano. Steven čelil bankrotu. Neplacení daní. Kámo, s tím AI hlasem, to je prostě jak hrozně divný, jak je tam. Právní problémy? Ano. Našli mu doma kokain? Ano. Měl problémy se ženami? Ano. A dokonce i hrozbám exekuce. Život měl pro Stevena připravený další neočekávaný zvrat. Boj se závislostí na drogách a alkoholu. Já jsem to reálně předpověděl a to jsem ani nevěděl nic o tom příběhu. Že to není Pre-Watch, držte obu, nic nepište, to není Pre-Watch, není! Polizmem. Ale v tomto boji vyhrál, když své uzdravení připsal své nově nalezené křesťanské víře. Stephen se neomezoval jen na herectví, stal se i autorem. Navzdory horské dráze života byl v jeho životě jeden stálý bod, jeho rodina. Stephen je od roku 1990 ženatý s Kenny Diodato, brazilskou grafickou designérkou, a mají dvě dcery, Aliu a Hailey. Ta druhá je proslulá svým manželstvím s popovou ikonou Justin... Tak to jsem nevěděl, že je takhle provázaný mezi sebou. Bíbrem. To je vše pro dnešní video. Ok, tak to je zajímavé, velmi zajímavé. Fuj, jste za nechutnou náhledovku. Ježiže nejím u tohoto videa. Ok, nice, docela velmi fajn videjko, velmi dobré, děkujeme zajímavosti česky. Plyne z toho moudro takové, že si prostě musíš dávat bacha, že jo, protože i když jsi na vrcholu, tak vždy můžeš přijít do všechno. Už je dávno po vekerce.